Ale my se teďko podíváme za jednou šťastnou ženou, která díky Snídani s Novou v polovině září soutěžila o tandemový seskok a vyhrála. A náš kolega Aleš Lehký se právě s ní na ten tandemový seskok vydal a zjišťoval, jak se jí to vůbec líbilo, a také pro ní přichystal takové malé překvapení. Tak pojďme se podívat za Alešem, který právě za naší výherkyní vyrazil, která vlastně vůbec netušila, co jsme si pro ní připravili za překvapení. Tak jdem za Alešem. Dobrý den. Dnes uvidíte předání výhry tandemového seskoku od Snídaně s Novou a programu Priceless Specials od Mastercard. Vyhrála Zlatka, tak pojďme za ní. Mám tu Zlatku. Dobrý den. Dobrý den. Těší mě. Já jsem Zlata Bohlídalová. Zlatko, vy jste od nás vyhrála tandemový seskok, ale to není všechno. Máme pro vás ještě překvapení. Těšíte se? Těším. Půjdete do toho? Půjdu. Teda vy jste pěkně natěšená, to jsem rád. Pojďme na to. Tady je to překvapení. Víte, co to je? No, tam se fouká vzduch, že jo, bych řekla to, a lítá se tam, ne? Ano, nebo to je asi... větrný tunel. Jo, větrný tunel, Větrný no. tunel a vy si tréninkově zalítáte. Co je na to? Jdu do toho, jako jo, proč ne? Zlatka je taková Mám pro rád. všechno, pro Jo. takovou legraci. Já vám představím Jitku, instruktorku. Jitko, dobrý den. Dobrý den, Jitka. Já mám zásadní otázku. Jak to vlastně funguje? Větrný tunel. Větrný tunel, no. Foukáme tam vzduch a nadnáší to lidi a ty lidi lítají. Máme po stranách 4 velký motory, který ovládáme tam v našem řídícím centru a vždycky tam začneme foukat, položíme si tam toho člověka a podle té stavby těla, jak je člověk velký, tak mu buď to přidáváme nebo ubíráme. Zlatka může lítat. Říkala jste, položíme člověka, tak vlastně kdo může lítat? A můžou lítat úplně všichni od 5 let. Wow. A jak rychle to lítá? Respektive ten vzduch, jak rychle Jako maximální fouká? rychlost máme 270 km hodině. Nelekejte se, normální průměrný člověk lítá 160-180 km hodině. No, tak to jezdí maximálně v autě, Zlatko. To já jsem nikdy nejela v Bez autě auta, takhle. zkusíte to? Zkusím. Super, jdeme na to. Snad to zvládnu, ne? Určitě. Tak Zlatko, tak co, jaký to bylo? Super, moc se mě to líbilo. Já jsem koukal, jak kdybyste to někdy dělali, jak kdybyste se proto narodila lítat. Ale úplně úžasný bylo, jak letěla se mnou a úplně do té výšky nahoru a dolů, no to bylo úplně skvělý teda. Budete to... lítat častěji, když už to takhle umíte? Líbilo by se mi to, Že jako jo, no, tak když... takhle si zaletět. Jo, zaletět si, proč ne? Cítila jste se bezpečně? Nebo měl člověk strach trošku? Ne, neměla jsem strach. Adrenalin. No, ani jsem, jako takový ten pocit, víte, to svědění v tom břiše a to, ne, nic nebylo, nic. úplně super. Vy jste připravená na všechno, vypadá to jako dobrý trénink na tandemový seskok padákem. Po tady tom, jak se těšíte na ten tandemový seskok? Těším a myslím si, že ani takový strach nemám. Neměla jsem strach, jo, takovou obavu, ale teď si myslím, že to bude dobrý. To je ženská do nepohody. Já jsem jenom koukal, a to musím na to upozornit, že tady vzadu máte takovýhle madílka. To je asi, když pak lítají, tak aby je mohli chytat. Každopádně, měla jste důvěru v Jitku, instruktorku? Jo, vůbec jsem se nebála. A kdyby byl ničeho. chlap? Taky. Jo, já jsem teda viděl, co ona umí. No, nádhera. To už nádhera, je na úplně. mistrovství světa, bych tak asi typoval, že jo? Ptala jsem se jí, říkala 5 let, že takhle to dělá, jo. No ale... tak třeba někdy můžete přijít zase a trénovat. Každopádně nás čeká ten tandemový seskok. Jak se těšíte? Těším se na to. Tak se dívejte, protože i příště ve Snídani s Novou od Priceless Special od Mastercard uvidíte, jak se krásně Zlatka splní svůj sen a bude lítat. Těším se na vás, mějte se hezky. Děkuju. Ahoj příště. Nashledanou.